Ahojky děvčata, už jsem zde s malým zpožděním. Já tady ještě pořeším trošku světlo, co chci, tady to chci. Ještě trošku to tady zjemním. No, to by mělo stačit, aby na mě bylo vidět. No, takže ahoj holky. Ahoj Janičko, ahoj Soničko, zdravím. A rovnou jdu na dotaz, co tady vidím. Ještě jsem si to tady trošku zesvědla pro sebe, ať se nějak vidím. Mám to trošku nahoru. Nedám doporučit holky na polohovací stůl. A máme stůl jako s elektrickým pohonem a že se dá zvednout až do výšky, že můžu stát, když chci pracovat ve stoji, když už mě třeba bolejí záda, nebo mám nějaký umrtvený ruce a už prostě mě nebaví jako sedět, tak se dá hezky stát u toho stolu, takže kdo dopracujete u počítače doma, tak jako fakt doporučuju takovýhle polohovací stůl, abyste mohli střídat pozice, abyste jenom neseděli, abyste mohli u toho i stát. Je to superová věc. No. A Miruška, ahoj, taky zdraví, Monča, ahojky. A jdu na ten dotaz. Dančo, lékař mi povolil pomalu začít s lehkou pohybovou aktivitou, ale zatím šetřit břicho. Doporučíš mi už obnovit členství a pustit se s tebou do hubnutí? Janičko, to jako... Je to pro mě takhle těžký, co jako si pan lékař představuje pod tím šetřit břicho. Je mi jasný, že ti řekne, že nesmí žádný sedy, lehy a sklapovačky a podobně, takže to se určitě samozřejmě vynechat dát, s tím jako není problém, ale jsem po náročné gynekologické operaci, tak úplně bych to jako nehrotila, Janíčko. Jo, ještě fakt jako... Myslím si, že jako moje cvičení zrovna jako mírná pohybová aktivita úplně není a nedá se tak definovat. Myslím si, že si lékař představoval třeba nějakou jogu nebo něco, nějaký třeba zdravotní cvičo nebo nevím, nějaký a rozhodně asi by možná nebyly dobrý ještě ani třeba poskoky pro tebe a skákání, když to se samozřejmě dá všechno jako vynechat. Je to na tobě v tom smyslu, že pokud si zvládneš nahradit vlastně ty cviky za ty, co ti nebudou dělat jako problém, vy se jako, že jo, máme tam skákání, ale tak víte, že mám i video na to, co, jako, jak si nahradit skoky, poskoky, kterými jinými cviky, tak to můžete samozřejmě nastudovat a můžeš v pohodě zaměnit nějaký skákání, hopsání a zároveň když tam bude posilování břicha, jako vyloženě říká nějaký sklapovačky a setlhy tam asi vlastně mám prostě nějaký zkracovačky, tak si místo toho dá třeba dřepy a jet vlastně jako spodek nebo ruce, prostě jakýkoliv jiný cvik, který vlastně to břicho jako nenamáhá, i když ono to bříško jede samozřejmě jako při veškerém cvičení, je to prostě náš střed těla, měl by makat pořád, ale tak to jsou zase trošku jiný svaly, než když vyloženě zatěžujeme konkrétně to břicho. Takže jako nechám to na tobě, nedokážu to takhle říct, samozřejmě, kdyby si ke mně chodila na soukromí hodiny, tak bychom to tomu úplně přizpůsobili, bylo by to v pohodě a mohli bychom začít a i by si dostala klidně nějaký trošku větší kotel a zápřah, ale když u toho prostě nejsem, tak je to pro mě takhle těžký na dálku radit, ale rozhodně si nemyslím, že kdyby si chtěla jít přímo přesně podle plánu a cvičit přesně podle těch videí, co tam jsou, tak to rozhodně bych nezařazovala mezi mírnou a lehkou pohybovou aktivitu, takže tam bych byla opravdu hodně opatrná. A říkám, v první řadě vyměnit si, když budeš štít, tak vyměnit si poskoky, aby si tolik že jo, neskákala. No, prostě za ty cviky, které tam třeba mám, nemyslím, jako o tom víš o tom videu, ale všude to tak nějak zdůrazňuji i myslím, že to vám to chodí třeba i mailem, tak mám na YouTube, každopádně najdeš, když si dáte do YouTube hopsání Danča, tak vám tam vyběhnou ty náhradní cviky, které jsou hodné, které jsem vymyslela místo skákání, tak ty určitě můžeš nahradit. A kdyby bylo břicho, jakože konkrétní cvičení na břicho, nejsem si jistá třeba, jak by to bylo jako s prknem, s
plenkem, jestli i to zase potom záleží, v jakém stavu máš jako vůbec svoje nějaký hluboký svaly, jak dobře prostě zapojuješ prostě to vnitřní svalstvo a nejenom to povrchový, takže tam by to pak chtělo vidět, jako co vlastně to prkno jako drží, který ty svaly, a úplně bych to možná taky vynechala ze začátku, takhle určitě, jo, takže fakt je to, no, teď tady víš, jako, že je to pro mě fakt těžká jako otázka, takhle veškerý vaše vlastně individuální nějaký potřeby, když se mě takhle ptáte, vypíšete mi svůj zdravotní stav, je to pro mě hrozně těžký takhle jako všeobecně radit. Samozřejmě, kdybyste přišli ke mně na hodinu na soukromou lekci, tak to přizpůsobíme a bude to v pohodě, ale takhle na dálku těžko pro mě radit. A když právě ani nevím, jak na tom jste, a byť můžete cvičit, být zvyklé cvičit, tak stejně můžeme pak jako osobně zjistit, že vlastně ty svaly nezapojujete tak, jak máte. A je třeba potřeba to poupravit, ale to já takhle prostě na dálku nejsem schopná. A myslím si, že není prostě vůbec, když jsou nějaké operace, i třeba že kolena, kyčle, záda, tak vůbec není potřeba, nemá cenu fakt nikam spěchat, holky. Jo. Začněte vždycky začněte chůzí. Jo. Toto radím úplně všem. I když třeba jste po nějaké nemoci, tak po nějaký třeba jako delší nemoci, nebo já nevím, covidy, že jo, řádili, tak, že jo, jsou dýchací potíže, tak vždycky najíždějte na chůzi. Začněte tím, začněte procházkama, začněte krátkýma vzdálenostma, postupně si přidávejte. Já si myslím, že taková jako ideální procházka na kondičku, aby byla prostě procházka na kondičku, tak je nějakých 5 kilometrů ujít. Jo, abyste prostě tím už jako hubli, něco se dělo a zároveň to bylo nějakým způsobem časově únosný, protože to se dá pak střelit do hodiny nebo prostě tak nějak k té hoďce se to blíží. Jo, a myslím si, že to je takový jako skvělý i tempíčko na pohodu pro někoho ne, pro někoho je to prostě dlouhý, tak samozřejmě si zkracovat a najíždět si prostě, že dáte si ten cíl těch 5 kilometrů, teďka to jako plácám, to je jenom, co mě napadá, co by tak jako mohlo být takový jako všeobecná rada, jo? Ale každá máte svý limity, každá to máte určitě jinak, jo? Takže když si dáte někdo limit 3 kilometry, protože prostě nejste zvyklí chodit, máte zdravotní potíže, tak prostě jsou skvělý i ty 3 kilometry, jo? Ale když je člověk tak nějak zvyklý se hýbat, něco dělá, tak si myslím, že těch 5 kilometrů jako svižná procházka 3x-4x týdně je úplně jako super záležitost. Samozřejmě čím víc, tím líp, jako tím větší pak jsou výsledky. Jo? Nebo čím rychleji to zvládnete těch 5 kilometrů. Jo? A takže vlastně si dát třeba tu metu těch 5 kilometrů a teď jako vyjdeš první den, zjistíš ty nebo za tu hoďku zjistíš, že ujdeš třeba 3, že fůníš, že fakt to máš plný brejle, nebo po půl hodině odpadneš, nevadí, prostě tak si postupně přidám, pomalečku nikam nepospíchám, ať po nemoci nebo operaci, prostě jdu pomalu v klidu, abyste druhý den s tím byli v pohodě. Nejde o to, abyste se zlikvidovali a pak jste vlastně ten druhý, třetí den byli nepoužitelný. Jo? Zase o tom to právě jako není. Když se nastupuje takhle po nějaký nemoci, operaci, tak je potřeba, abyste s tím, co děláte, druhý den byli naprosto v pohodě. Abyste tak jako mírně třeba cítili nějaký svaly, jakože ty nohy něco asi dělaly, ono se něco dělo, tak paráda. A měli jste z toho dobrý pocit. A víte, že druhý den nebo obden můžete jít znovu a že vám prostě jako nic nebude. A pak si zkusíte prostě postupně přidávat. Jo? A kdybyste došli do fáze, že prostě byste to přestřelili, že druhý den fakt nepoužitelný, tak víte, že zase, že máte ubrat a není kam pospíchat. A až se dostanete na těch 5 kilometrů, tak pak bych třeba řekla jako, hele, dobrý, můžu začít třeba trošku něco víc dělat, přidat si k tomu nějakou moji 10-minutovku, třeba z YouTube, prostě, kterou tam najdete zadarmo, protože máte, že jo, pozastavený členství, tak si najděte moji 10-minutovku, třeba na nohy zaměřenou nebo na ruce a přidejte si to k té chůzi. Jo, a až prostě postupně takhle se to nabalí a bude to trvat třeba půl roku, to nemusí být prostě měsíc, jo, to může být prostě klidně půl roku, ale prostě chci, abyste s tím byli v pohodě a až to dáte v pohodě, tak pak se můžete pustit jako do těch plánů, protože nemá fakt cenu nic uspěchat. Říkám, nejsem tam u vás, abych vás hlídala, jestli cvičíte dobře, jak moc je to pro vás jako snesitelný,
nějakým způsobem, já nevím, jak to říct teďka, zdravotně nezávadný, nebo jo, teď mě nic nenapadá, jak já mám úplně vykukáno, jo, po té migréně šílený, takže já mi to vůbec nemyslí. Takže se omlouvám, že dneska to bude asi stát za to. Takže prostě nepospíchat a opravdu jet si prostě v klidu a pomalu najíždět. A co se týká vlastně jako té změny toho stravování, tady se vlastně ještě ptáš, Janičko, tak když prostě chceš začít hubnout, vždycky říkám, zaměřte se na večeře. První věc, zaměřte se na večeře. Kdy prostě už byste měli tak nějak se snažit do sebe dostat víceméně bílkovinu s nějakou zeleninou, jo, nebo prostě jídlo bez přílohy, nebo úplně s minimální přílohou, pokud budete mít teda zápřah, pokud budete na těch 5 kilometrů, tak si večer můžete dát i trošku té přílohy, ale ne jako moc, jo, a je to zase podle hladu, vždycky se mě ptáte na porce, já to hrozně nemám ráda, protože prostě to když vám řeknu, že každý den mi přijdou maily na to, že moje jídelníčky jsou, že se ty lidi přijde, že to snad nemyslím vážně, že to chci, aby to všechno snědli, jako co si to jako dovoluju. A ten stejný den mi přijde, že co má dělat, že má hlad, jo, že prostě jí ty moje jídelníčky má hlad, jo, takže to prostě to je tak strašně individuální záležitost, že jako já to prostě nebudu jako nikdy řešit úplně jako na 1000%, že vám řeknu prostě jo, teď si dáš 200 gramů tohle, 100 gramů tohle a bude to prostě OK, protože to OK nikdy nebude, jo, nikdy to nebude OK pro všechny, jo, takže to si musíte vychytat sami a řídit se podle hladu, jestli máte hlad, tak si přidáte, nemáte hlad, necpěte to do sebe, jo, a říkám, ta změna stravování za mě, co mám jako nejlepší zkušenost i vlastně se svýma klientkama, co mi chodili osobně cvičit, tak jsme začínali prostě večeřema. Protože tam většinou bývá jako problém, když celý den se dejme tomu třeba i hlídají holky a večer prostě to tam jako pustějí tu uzdu a teď vyplnějí tu lednici nebo si prostě dají tu čokoládičku, dají si tohle vínečko k tomu a prostě tady nějakou křupinku, tady tohle, tak prostě tohle z toho odbourat, jo, a začít těma večeřima. A v ten moment, kdy si vyladím večeře do nějaký formy, kdy to bude víceméně svým způsobem salát, ať už z teplý zeleniny, nebo nějaká, já nevím, třeba i zeleninová polívka s něčím, s nějakou bílkovinou, nebo jestli si uděláte obložený talíř a k tomu prostě syrovou zeleninu, tak to je prostě na vás. A až se tohleto vyladí a budete s tím v pohodě, tak pak můžete jít jakoby postupně zpátky. Jo, zkusím si vyladit odpolední svačinku, aby tam taky těch sacharidů přeci jenom nebylo zbytečně moc, aby to nebyl prostě chleba se šunkou, ale aby to byly třeba nějaká hrst ořechů se semínkama, k tomu nějaká zelenina, třeba nevím, prostě čerstvá mrkev, kedlubna, prostě cokoliv. A aby to bylo jako pestrý ten jídelníček. Jo, no a když už zase tohle bude v pohodě, tak pak už dost často nebudete muset nic měnit. Jako já vždycky říkám, že do toho oběda, včetně toho oběda, si člověk může dovolit hodně, pokud si to odpoledne dokáže ohlídat a bude s tím v pohodě. Jo. Takže Janíčko, ještě jednou to shrnu. Nepospíchej na sebe, rozhodně ne po takovýhle operaci. V klidu začni chůzí, kdyby ti chůze přišla jako nůďo, nebo že ti to přijde málo. Vem si hůlky do rukou, tady Sonička může potvrdit, Nordic Walking, prostě za každých okolností super záležitost, protáhne ti to celé tělo, když se teda chodí dobře. Jo, a takže začni tou chůzí. Když se budeš cítit dobře, přidej si nějakou moji 10-minutovku na nohy nebo na ruce, jako na vršek, na spodek, že já to tam mám rozdělený na YouTube. Vynechej to bříško úplně a samozřejmě jako bylo by dobrý občas zajít k nějakému fyzioterapeutovi, který by ti na to bříško podíval. Za prvý by ti zčíhnul a ukázal by ti, jak pracovat s jizvou. Je to taky hrozně důležitý. Jo, to se dost často zanedbává. Doktor ti to neřekne, nebo ti to řeknou sestřičky, když ti vyndávají nějaký dreny, nebo prostě vyndávají ti sejřu. No, jak si to mažte něčím a takhle si to prohmatejte. Jo, tak ono to většinou jako nestačí, jo. Je dobrý zajít si k fyzioterapeutovi, který ti ukáže, jak s tou jizvou pracovat, jak ji promasírovávat, jak opravdu do těch různých jako esíček takhle prostě jí mnout, každý den se o ní starat, o tu jizvu, jo, protože jakmile to tam jako přiroste uvnitř, protože ono něco je, jedna věc je, že to je vidět, že je jako zvenku, jakože na pohled estetický, ale ono to je zevnitř a je to jako fakt, to jde
dost často hodně do hloubky, o kterými vůbec nemáme ani ponětí. A tam mají tendence ty jizvy přirůstat. Jo, ať už prostě u kolene, ať jsou to záda, ať je to břicho. Jo, já mám rozkuchaný koleno, rozkuchaný břicho po císaři a byla jsem na víčkách. Jo, a podívej, jak to dopadne, když přiroste jizva, jo, tady, jakože víčko, když mi to pan doktor, když mi prostě přirostly stehy, ještě než mi vyndal stehy, tak mi to přirostlo a už se s tím prostě nedalo nic dělat, protože pan doktor to pak vyškup a vyrval mi půlku voka, jako jo. Takže takhle to pak vypadá, když se o to člověk jako, netvrdím, že to byla moje vina, že jsem to zanedbala, ale prostě může se to stát. A to je jenom jako estetická věc, to je prostě, o nic nejde. Ale ono to může mít i fakt jako funkční záležitost. Kor v tom břiše může to mít prostě vliv na funkci potom vlastně i těch svalů okolo. Tím, že se ta jizva masíruje, to prostředí okolo, tak se vlastně, i kdyby si měl jenom hladit, i, jo, tak se tím aktivuješ nervový zakončení, který tím byly prostě fiknutý. Jo. Takže to je taky prostě hrozně důležitá věc. Jo. Já se tady teďka nechci rozpovídávat třeba o něčem, co vás nezajímá, holky, jo, ale i prostě jenom tím, když takhle si budeme jako hladit nějaký místo, že jo, taky mám to koleno vykuchaný tam prostě umrtvenou část úplně nohy, že tam skoro necítím, ale prostě už jenom když takhle člověk bude škrapkat, tak si tam ty nervový zakončení aktivuje a díky tomu se zase propojí různý ty fascie a začne to prostě fungovat pak i někde jinde, jo, že prostě tady si masíruju břicho, ono to má vliv třeba na záda, jo, je to prostě takhle všecko propojený, je to neuvěřitelný, to tělo jak spolupracuje na všech možných jako frekvencích a na všech možných vláknech, takže i tohle je dobrý vědět o tom, jak prostě opravdu pečovat o jizvu. Tím jsem jako za mě odbočila od toho fyzioterapeuta, že by ti i stíhnul to bříško, jak seš na tom, ukázal by ti nějaký třeba základní cvičení na to, co tam jak aktivovat podle toho, co se ti tam odehrálo. Jo, a potom zase o to víc v klidu by si mohla nastoupit do toho cvičení a do nějakého plného jako zápřahu a režimu. Jo, takže to doporučuju prostě po každý operaci určitě navštívit aspoň jednou fyzioterapeuta, který řekne co a jak, jo. Ale jako podotýkám soukromýho fyzioterapeuta někde, jo. Někde, kde jsou lépe třeba i delší objednací lhůty, aby prostě si byla v dobrých rukách, jo. Takže toť k tomu a nespěchat na sebe, jo. Ono to fakt jako nikam neuteče, holky, jako většinou dostáváme se do nějakého stavu tam, kde jsme, v nějaký nadváze nebo v nějaký nepohodě, tak se tam dostáváme třeba 10 let a pak prostě vy byste chtěli takhle a že za 3 měsíce prostě budete hubený a krásný a šťastný, ale jako ono prostě kolikrát to opravdu nejde a když tak prostě dostanete třeba takovouhle nějakou stopku a je potřeba jet na to pomalu v klidu a s nějakou prostě jako láskou k sobě a nebejt na sebe třeba naštvaný a zbytečně to někam nervat, když to se to nepo. Víte co, jako úplně. Jo, když už to vydrželo takovou dobu, tak se to za těch pár týdnů, měsíců opravdu nepo. Jo, takže tak jsem to chtěla. Jo, tak. Anetko. O, tady už jsem tím měla tady vejš, já se tady roluju už. Ahoj Danuško, po neúspěchu a následném shlednutí videa a odkazu zde teda píšu, jsem úplně nová, tak pro lepší přehled otázky očísluji. Dobře, Anetko, jsi opravdu Danča nebo Dana, už nad tím dlouho přemýšlím. Hodně jsem na FB odhole četla, že jedou plány, když si zaplatím členství, tak jsou k dispozici přímo nějaké plány. A Anetko, jsem Dana. A říkám si Danča, protože Dana nemám ráda. Mám ráda své jméno, vážím si svého jména, moje maminka je taky Dana, proto mě pojmenovala Dana. Ale mám to spojený s tím, že člověk, jako, když na ně někdo zahulákal Dano, většinou to byla moje babička, jako, teda, která už není, ale a bylo to v nějakým nedobrým, když jsem někdy udělala průšvih, že jo. Holky, promiňte, já pustím tady toho otravníčka, jo, tady to. Ty jsi nešťastný, vy. Tak jdeš, prosím. No, jdeš.
Já jsem si tady zatopila, tady mám hrozný vedro, on nesnáší vedro, on se mi tady poblil za chvíli, takže to je velmíček. Takže to musím pustit. Takže nemám ráda, když mi někdo říká Dano. Jako je to pro mě takový strašně tvrdý, neosobní a proto už jsem se rovnou začala představovat jako Danča, protože pak jako většinou přijde to, že mi někdo začne říkat Dančo nebo Dančí nebo Daní nebo nějak takhle, ale jakmile se představím Dana, tak pak na mě všichni volají Dano a já mám z toho úplně osypky. To je jako ve škole mi takhle, že jo, za mnou nadávali nebo profesoři prostě Dano k tabuli. No, takže na to nemám to ráda, takže proto si takhle říkám. Ale samozřejmě, když mi tak někdo říká, tak mu neřeknu, hele, jako nepřeháněj to, neříkej mi tak, jo, prostě to je moje jméno, jako. Jo, ale proto se takhle představuju. Moje máma to taky nemá ráda, tak si zase říká Danka, jo, že jí říkají lidi Danko. No a když si zaplatíš členství, Anetko, tak ano, jsou k dispozici plány, je tam v současné době je ve členství 8 plánů, vždycky ten jeden plán je na 30 dní, takže vlastně to máš v podstatě na 8 měsíců, máš přesně daný plán, jak můžeš cvičit. Ale nemusíš se tím jako úplně striktně řídit. Co se týká toho, že prostě někdo dělá na směny, někdo nemá třeba náladu cvičit nebo nemá energii nebo je unavený, tak prostě můžeš si ty dny jako přehazovat, spojovat třeba dohromady. Jediné, co doporučuju, jo, tady ještě píšeš, já si to tady pro mě ještě přečtu. Mně nevyhovuje cvičit cokoliv podle nálady, takže pokud jsou k dispozici pro členy přímo nějaké plány, tak je to super. Ano, přesně tam ty plány jsou. Takhle, mám tam plány od jedničky až prostě do té osmičky a vždycky doporučuji jet od jedničky. Jo, když jste nový holky, tak máte většinou máte i zablokovaný to členství, že se dál nedostanete a je to záměrně dělaný, nebo respektive až po pár dnech, týdnech, nebo když já to ručně odblokuju, abyste právě nezačali cvičit třeba osmičkou, jo, nebo sedmičkou, protože ty plány se samozřejmě stupňují. Je to od nejjednoduššího po nejtěžší, jako nejvíc fyzicky náročný plán a potřebuju nebo ráda bych, abyste šli od jedničky do trojky přesně tak, jak to je, den po dní, protože to má, je to fakt jako postavené takhle záměrně, jak to jde všechno za sebou. Je to kvůli tomu, že ten první plán je, jak vždycky říkám, aktivační, v druhém plánu posilujeme ty svaly, co jsme aktivovali, tak je jakoby zvětšujeme třeba i objem, prostě opravdu je naposilováváme, protože ty svaly potřebujeme k pálení tuků. Když nebudeme mít svaly, tak nebudeme tolik pálit. No a ve trojce už je právě pálení tuků. Na maximum se to jmenuje ten plán, kde už prostě zapojujeme ty svaly na max a vím, že máte zaktivováno, že tak nějak byste mohli cvičit už i dobře podle těch mých videí a proto můžete tu trojku rozbalit. Co si pak uděláte od trojky dál, už je jako na vás. Tam už pak si můžete klidně třeba přeskakovat, když vám ten plán nebude vyhovovat, tak skočit na jiný, nebo ty videa si různě přeskakovat. Ale jedničku až trojku jsem ráda, když jako projedete si prostě tak, jak to je, s tím, že můžete prostě třeba si spojit dvě videa dohromady, když vám to bude málo, nebo naopak, když tam bude prostě 30, nemáte čas, nevadí, uděláte si volno a zacvičíte si ji druhý den. Jo, že prostě jsou tam 30-minutovky, 10-minutovky a dny volna a můžete si to jako vyměňovat. Můžete si udělat volno, kdy potřebujete a pak třeba zase ve dní volna si zacvičit. A když budete mít hodně energie, můžete si klidně spojit prostě dvě ty videa dohromady, když bude třeba 30-minutovka a následující den 10-minutovka, tak si to můžeš spojit a druhý den uvidíš, jak se budeš cítit. Jestli si chceš dát volno a pojedeš až nějaký další den, anebo jestli si třeba dáš zase další nějaký cvičení, to je jenom na tobě. Jo, ale jakoby jet to od toho prvního videa jako postupně, posloupně, ne aby si šla jako, že první den si dáš cvičení ze 30. dne, takhle to myslím, jako to nepřeskakovat, jo, protože opravdu je to poskládané takhle, jak to je, záměrně, aby to mělo nějaký smysl a nějaký efekt do budoucna a abyste se mi třeba nezranili, nebo jo, prostě trvám si na tom, že je fajn to takhle jako dodržet, ale samozřejmě nemůžu nikomu nic zakazovat, přikazovat, takže je to na každý z vás, ale doporučuju. Jo. Tak,
Sonička, ano, chůzi můžu jen doporučit, pořiďte si hole a choďte, jak jinak, jako jo, to je to fakt skvělá věc, jako holky, není to o tom, že bychom tady se Soňou měli nějaký komplot, to jako to, kdybychom měli, tak už dávno budu prostě střílet odkazy a nákupy a nevím co všechno, není to tak, prostě je to o tom, že já už jsem s Nordic Walkingem začala už dávno, bylo to jeden z, i z prvních kurzů, co jsem si kdy dělala, protože prostě mě to hodně zajímalo. Zdálo se mi, že Nordic Walking je prostě sport pro důchodce, že se opírají o hole, že to nemůže nic jako stylem dělat, takže to byl můj jako hec, proč jsem šla na kurz Nordic Walkingu, protože mě zajímalo, v čem tkví to kouzlo. A zjistila jsem, že je to prostě naprostá pecka, jakože opravdu je to prostě skvělý. Když se chodí tak, jak se má, a když si chcete dát do těla, dáte si do těla, když si nechcete dát do těla, tak prostě jdete na pohodu. Ale tím, že se zapojuje i ta horní polovina těla, opravdu se to, a když se to dělá tak, jak má, tak se to dá fakt přirovnat k běžkování, k běhání na lyžích. Ten pohyb je v podstatě stejný, vychází to i z toho a dokáže to dát tělu opravdu zabrat a zpevní to komplet celý tělo. Takže já jako jsem jakoby propagátorka Nordic Walkingu, když trknu i bez Soničky, jo, jenom abyste si nevysleli, ale takže fakt jako doporučuji, je to skvělá věc, jako fakt. Jo. Ale je dobrý určitě, jako, když si nevíte jako rady, můžete slídnout nějaký samozřejmě YouTube videa, nějaký návody, ale samozřejmě je lepší jít na nějaký kurz aspoň nebo na nějakou jednu, dvě lekce s nějakým lektorem, nebo se pořádají různý i srazy Nordic Walkingový v rámci různých těch federací, ať už Českomoravská federace, nebo teď si nemůžu vzpomenout na druhý odkaz, kde jsem i byla já jako součástí tady i v Kladně, no, nemůžu vzpomenout, to je no prostě, když se zadáte Nordic Walking srazy, tak určitě prostě si tam najdete spoustu akcí, kde vás naučí chodit správně i v rámci nějaké takovéhle akce a třeba vám i učí hulky. Takže to určitě doporučuju. No a nebo jak tady potom vidím Sonička píše, můžete vyrazit s náma na Mozolovskou sodu, to bude úplně, úplně hardcore v květnu, to zase, to se těším už teď, člověče. Soni, to bude zase prča. Se na to budu muset asi tak jako týden předem vyspat pořádně. A seženu si nějakou pořádnou masku konečně na karneval a udělám, mám zachovaný playlist z našeho karnevalu, takže budeme moct prostě se vyřádit i na pyžamové party. A bude určitě strašná sranda, jako já se těším, moc se těším. Tak ještě Anetko. Existuje u tebe i nějaké cvičení na pánevní dno, které mě trošku začíná trápit? Ráda bych se chtěla zeptat, zda třeba máš i nějakou zkušenost s nějakou vaginální čínkou či jony vajíčkem? Nemám u sebe cvičení na pánevní dno. Nemám ho z důvodu toho, že si netroufnu tyhle ty informace předávat online. Jo, to je jediný důvod, proč to nemám, takže to bohužel u mě nenajdeš. Doporučuju, pokud chcete online program, tak doporučuju Mamacore, že jo, se jmenuju, myslím, ty stránky, teďka jsem se tam vzpomněla Mamacore.cz, kde to mají promakaný hodně. A nebo já jsem se teďka začala učit vlastně, nebo vůbec procházím si kurz fitbelly.cz na hypopresivní metodu vlastně dýchání a musím říct, že jsem úplně nadšená z toho. Jako je to něco pro mě, co je strašně lehce uchopitelný, pochopitelný a okamžitě jsou vidět jako výsledky, jako že fakt za mě prostě úplně super. Není to prostě nic složitýho, stručně, jasně, výstižně, takže to můžu doporučit. A to jde, jako troufám si, že to jde pochopit i online, jo? Že člověk nemusí prostě nikam chodit. A je to moc jako prima. Takže doporučuji fitbelly.cz. No, jakože jsem přemýšlela, že bych si udělala i lektorský kurz. Ona nabízí i lektorský kurz, ale... ještě uvidím, no, jakože jestli na to budu mít čas a hlavně jako asi stejně bych nemohla si to zařadit do svýho online programu, tak nevím teďka, jestli vůbec toto, ale že až tak jako jsem chtěla říct, že nad tím přemýšlím, že bych chtěla mít jako její certifikát, takže naprosto jako doporučuji, hodně mě to zaujalo. Je to o tom právě vlastně vyrovnání toho tlaku, v tom vnitrobřišního tlaku,
kdy se z nás stávají takový ty hruštičky, kdy prostě všechny ty orgány nám poklesnou dolů, vyvalí se nám to bříško vypouklý a to potom tlačí třeba i na močový měchýř a způsobuje nějakou inkontinenci a podobně. Takže o tom je hypopresivní technika. Vyrovnání toho tlaku vlastně v tom břiše a naučit se správného dýchání. A když se člověk naučí správného dýchání, tak se to úplně zautomatizuje, že pak nad tím člověk nemusí ani přemýšlet. A tím pádem se mu zase třeba i srovnají nějaký disbalance v zádech a vůbec v postavení těla a hrudníku. Takže říkám, za mě jako super uchopitelný, pochopitelný, ten kurz je za pár korun, online kurz je asi za 15, myslím, jakože fakt je to jako, myslím si na to, jak jsou to cenné informace, tak teda jako já bych to ohodnotila tak jako minimálně na 3x tolik, jako jo, takže to se je vidět, že to prostě nedělá pro penízky, ale že se chce pomáhat lidem a to je fajn. Takže doporučuju toto. A s jony vajíčkem ani s vaginální činkou zkušenosti nemám. Nicméně teďka vlastně chodím do lektorského, do školy Luna Dance, kde se hodně, no, luna, takže se pracuje se slunem, s dělohou a vůbec s břichem a s vnitřními orgány formou tance a nějakého zvědomování si vůbec toho, co tam všecko můžeme mít jako uloženo i s emocema a traumatama a podobně. Mimochodem díky tomu jsem otěhotnila, když mi to nešlo. To je jedna z věcí, proč se to podařilo. Jsem o tom 100% přesvědčená. Tak tam teďka vlastně jsme měli jako i lektorku, respektive fyzioterapeutku na pánevní dno zaměřenou speciálně. Je to vlastně, dělá jako i gyn fyzioterapii, takže doporučuji, když někdo máte problémy s inkontinencí a s vůbec s pánevním dnem a chcete navštívit nějakého specialistu, tak už se to teďka hodně začalo jako prezentovat, že jsou to gyn fyzioterapeuti. Fyzioterapeutky, většinou jsou to ženy. A takže doporučuji si i vyhledávat toto, protože vám prostě pak třeba i zavedou dovnitř prostě prst a dokážou to testovat jako opravdu, jak se tam co děje a dokážou navést na ten pohyb, aby si to člověk... Protože jako když si řeknu, lehni si na záda, no a teďka zatni první vrstu pánevního dna. Tak jako ví člověk prd, že jo? A ani neví, jako jestli to dělá dobře prostě, jo? Takže gyn fyzioterapeutky jsou vybavený a jsou připravený na to opravdu to ručně zařídit, pomoct. Nevím, jak to říct takhle jako nějak slušně, ale tak jako na tom není nic, co by nebylo. To prostě to tak je. Takže doporučuju. A tato fyzioterapeutka nám doporučovala jony vajíčka. A říkám, nicméně já jsem to nikdy neskoušela, nemám s tím zkušenost. Vím, že se dá sehnat takový, já nevím přesně, jak se to jmenuje, ale už je to aplikace na trénink pánevního dna, kde si člověk zavede dovnitř cosi, co má v sobě elektrody a vysílá to signálem do telefonu, jak moc člověk stahuje a sbírají se tím jako body a tak, takže jako to může být taková třeba forma, zábavná forma pro IT ženy a nadšené do elektroniky, jestli takové vůbec existují, tak to se taky dá. Ale říkám, s jony vajíčkem zkušenost nemám. Přemýšlela jsem nad tím už docela dlouho. Nějakým způsobem zatím k tomu mám nějaký, nevím, nechci říct blok, to ne, nějaký respekt. Prostě je to o tom to vyzkoušet, no, ale nedostala jsem se k tomu prostě. Ale věřím, že to určitě může fungovat a že to může být dobrá věc. Jo. A já mám spíš právě jako, já mám opačný problém, já mám jako to pánevní dno hodně stažené, takže už se mi jako stalo, že jsem si zavedla takový skleněný, co mám takový dildo, když jsem byla na vaginálním mapování, což je taky třeba výborná věc, jestli jste někdo někdy byli, nebo prostě jste se zajímali o tyhle ty víc jako věci, nějakou tantru a podobně, tak existují
body workeri si říkají a ty dělají vaginální mapování a to je teda hodně zajímavá jako záležitost, můžu doporučit opravdu všem ženám, jako kdy je to o tom uvolňování různých těch vrstev tam u toho vstupu do té ženy a takže na jejich doporučení, co jsem to absolvovala, tak jsem si pořídila takový skleněný jako dildo na uvolňování, protože jsem to měla extrémně stažený, ale fakt jako extrémně a dělala jsem takový blok, že se mi to tam prostě tak stáhlo a já jsem to nemohla dostat ven, jako jo, takže představa, že si zavedu jony vajíčko, mám z toho respekt, jako jo, takže to je moje osobní zkušenost, ale samozřejmě je to úplně individuální a věřím, že se tam někdy jako dostanu k tomu, ale ono, když by do toho člověk šel tady s tím strachem, který já mám takovouhle svoji zkušenost, tak bych si to ještě přivolala, že jo, ještě by se to zhoršilo, takže mám ještě nad čem zapracovat ve své psychice. Jo, ale určitě jako doporučuji Jony Vajíčko. Věrko, najdu tvé 10-minutovky na hubnutí někde v apce nebo jen na YouTube? V apce ne, YouTube, no. I kdyby to bylo v apce, tak to bude zase přes odkaz na YouTube, takže určitě YouTube, anebo vlastně, když se podíváte na moje stránky, ono je to celé nahrané jako na YouTube, kromě 30-minutovek, ty jsou na Vimeu, ale jinak všechny 10-minutovky jsou na YouTube. Takže buď se tam prokliknete skrz stránky nebo rovnou na YouTube, nebo skrz aplikaci. Ale teďka přesně nevím, v té apce asi jako není to přímo jako zvlášť tam jako vidět. Takže, ale když si dáte normálně dančavideo.cz, tak máte nahoře, tam je pro členy, a je tam záložka videa, tak tam je taky jako, je to tam seřazeno podle zaměření toho videa a tam jsou vlastně taky jako 10-minutovky, takže i tímhle s tím stylem se můžete na ty 10-minutovky dostat. Jo. Já se na to podívám. Video. Jo, protože kouknu tady, nahoře jsou vlastně, jo, videa pro členky, dáreček, úvod je tady. No a když vlastně si dáte ty videa, tak tam máte domácí online cvičení pro ženy. A když si jdete trošku níž, tak vpravo máte úplně jako dlouhý jako seznam různého cvičení. A tam najdete třeba i mimo jiné, to je vlastně můj blog, a tam najdete i taková ty krátký videa, které třeba dávám na Instagram, nebo tak, já vám to tady dám odkaz, vám hodím do komentářů, jo, takže úplně na dno jsem dala odkaz na ten blog a tam najdete právě i ty videa, takový ty krátký, ty shorty a který dávám na Instagram, takový to cvičení na židli a s koštětem a takový ty legrační cvičení, tak to najdete taky tady na té stránce, to zas, nevím, jestli máme přímo playlist na YouTube, jo. Tak jedu dál. Anetka ještě. Za čtvrté. Téměř 2 roky jsem cvičila s osobní trenérkou. Když bych si cvičila s tebou sama, bude to mít nějaké také výsledky? Já mám dost hloupé předsudky, že pokud nezvedám asi nic těžkého, tak to není nic. Děkuji. Anetko, to zase záleží úplně na každém, jak to má jako hozený, co komu vyhovuje. Jako posilovna a vůbec cvičení s velkou zátěží je prostě kapitola sama pro sebe. Je to prostě určitý druh cvičení a neznamená to, že funguje a zároveň to neznamená, že to nefunguje. Jo, zase každý to má jinak. A zase je to, jako, je to o tom pocitu. Jo. Teď ti jako řeknu, že když budeš cvičit se mnou a budeš cvičit s tím vědomím, že je to k ničemu, protože nezvedáš nic těžkého a přijde ti, že tvoje váha vlastně ti nestačí, která může být třeba 60 kilo, to je dost velká váha, si myslím, protože je to cvičení s vlastní váhou těla, tak pokud do toho půjdeš tady s tím jako předsudkem, že je to k ničemu, tak to k ničemu opravdu bude. Jo, to ti tak prostě říkám, to je to, jak si to nahráme do hlavy, tak to bude. Takže když tomu nebudeš jako nějakým způsobem věřit a budeš se u toho cítit, že to je jako k ničemu, tak to tak prostě dopadne, jo, než když si tam jako hodíš, tyjo, to je skvělý, já vlastně nepotřebuju ty činky, mně stačí úplně bohatě moje tělo, protože váží tolik a tolik,
a že vlastně, když dělám ten klik nebo prkno nebo cokoliv, tak vlastně mám jako fakt velkou váhu na tom a může to samozřejmě taky fungovat. Jo, je to prostě úplně jiný druh tréninku. Silový trénink v posilovně je úplně něco jiného než moje tréninky a obojí má něco do sebe. Na někoho funguje silový trénink a potřebuje ho nutně k tomu, aby zhubl. To netvrdím, že to tak není, ale zároveň si nemyslím, že je to nutný pro všechny. Jako, rozhodně není to nutný pro všechny, to vidím, že jo, výsledky vaše holky, co vás mám členky, že to jako bohatě stačí, to co dělám já. Takže je to prostě o tom zase o tobě a o tom, jak to, jako za prvý, jak to máš a jak vlastně to tělo je třeba jako fakt zvyklý nebo není zvyklý. Když bude někdo chodit třeba 2 roky do posilovny, bude si i chlap třeba, bude prostě namakaný, bude zvedat takový a takový železa, půjde na jeden trénink ke mně, já mu dám balón a řeknu, udělej tady tolik angličáků, tady mi zacvič na balónu a za hodinu odejde po 4. Bude vyřízený, jo? A začne třeba hubnout. Protože prostě je to zase úplně změna. Je to šok pro to tělo, je to úplně něco jiného, než bylo v té posilovně. A stejně tak to bude obráceně. Bude u mě prostě cvičinka, která bude moje tréninky, bude bušit do pytle, bude prostě vyskákaná, když to řeknu, vysekaná, jakože co se týká nějakého prostě tý vlastní váhy těla a pak půjde do posilovny a odejde po 4, protože prostě ta zátěž pro ní je nezvyklá a je to úplně něco jiného. Jo, a o tom to jako je, že je dobrý to, já vždycky říkám, že je dobrý to střídat, že je dobrý to tělo jakoby šokovat, to je jedna věc, aby reagovalo, protože když přijde nějaká stagnace, která většinou přijde všude, tak se musí vždycky něco změnit. A buď se to musí změnit, že se navýší váha, třeba v posilovně, nebo se změní počty, že jo, prostě udělají se jinak série. Už to nebude třeba 3x10, ale bude to třeba, třeba 5x5 a další týden to bude, já nevím, 3x25, jo, a prostě bude se s tím hrát a s těma zátěžema se bude prostě různě hýbat. No a nebo je dobrý prostě střídat sporty jako takový a různý odvětví jako takový. Jo, takže někdo může začít běhat, bude to super, po roce zjistí, že už uběhne tolik a že to s ním nic nedělá, no tak si tam hodí jednu moji 10minutovku k tomu a pic a zase se něco děje. Jo, takže myslím si, že je dobrý to prostě střídat, zkoušet, experimentovat s tím svým tělem, ale říkám, nejdůležitější je to, s čím do toho cvičení jdeš. Pokud do toho jdeš už s tím, že víš, že se jako nic dít nebude a že je to prostě trapný, tak do toho ani nechoď, protože opravdu ta hlava je mocná, já to vždycky říkám holkám všem, že prostě tak, jak si to nastaví v té hlavě, tak to bude, když budete jíst dortík a budete si říkat, jo, no tak to já zase přiberu ty 3 kila, tak je fakt přiberete. A já, když jim dortík, tak si říkám, ježiš, já to vycvičím, to bude paráda a nikdy po něm 3 kila přiberu. Jo, takže prostě je to o tom nastavení té mysli k tomu, chtě nechtě to tak funguje. Takže kdyby ses od toho jako nedokázala odprostit, tak i tě to nebude bavit, jo? Když to tam máš takhle, že by ti to přišlo jako zbytečný, tak to se pak rovná tomu, že vlastně si řekneš, no je to zbytečný, takže mě to vlastně ani jako nebaví. A já vždycky říkám, že je strašně důležitý, i když jsou nový členky, tak vždycky jim přeju, když třeba píšou nebo to, tak jim přeju hlavně, ať vás to členství baví, ať vás to cvičení baví, protože když vás to bude bavit, tak pak ty výsledky budou. Dřív nebo později se prostě dostaví ty výsledky. Jo, ale když vás to nebude bavit a od prvního dne to bude, že se budete nutit a teď prostě, ježiš, už zase si musím jít dát cvičit a teď tam mám tu 30minutovku, to vůbec nemá cenu. Jako. A je to zbytečný se takhle trápit. A můžete si najít cokoliv jiného, můžeš si zajít do posilovny a budeš tam happy, můžeš si jít zatancovat, budeš tam spokojená, můžeš jít ven si na procházku nebo si jít zaběhat a budeš šťastná. A to je skvělý prostě, jo, to je za mě prostě je jako super, když si najdete něco, co vás jako baví. To je strašně důležitý, jo, a nikoho nenutím, aby cvičil se mnou, jo, takže to ti jako k tomu přístupu takhle, jo. Tak jenom dál, koukám, že čas se mi krátí, já jsem se nějak rozkecala zase, ale
Ale to musí utnout pak holky fakt v těch 7, protože jinak ten koblih se nebude vstávat ráno zas do školky. To je peklo s ním furt ta školka. Takže tady jedu rychle dál. Betty. Ahojky, Betty. Včera jsem ti psala o radu do chatu a ty jsi mi dala doporučení na tuto platformu, za kterou moc děkuji. Zajímalo by mě nějaké tvé doporučení na spalovače, které jsou šetrné k tělu. Mám dlouhodobě nezvratně problém s žaludkem a také sníženou funkci ledviny, proto bych chtěla něco šetrného, tak by mě zajímalo, co si myslíš o užívání kreatinu při domácím cvičení. Děkuji. Betty, kreatin určitě nedoporučuju. Kreatin je pro kulturisty. Kreatin není spalovač, respektive je to věc, která buduje svaly, která pomáhá třeba i k regeneraci svalů, pomáhá k budování svalů, ale ty si asi spíš myslela karnitin, předpokládám, jo, karnitin je spalovač, takže každopádně jako kreatin bych ti už kvůli těm ledvinám bych ti ho nedoporučila, jo, to mi tam vyskočil úplně jako vykřičník, prostě rozhodně ne. Kreatin, kdybyste chtěli v přírodní formě, najdete ho v mase, v hovězí mase zvlášť, jo, takže to jsou takový ty moje extrémní záchvaty. Já normálně moc maso jako nejím, spíš jako vůbec, ale dost často mi přijde, že prostě najednou prostě dokážu sníst úplně obří steak hovězího masa a vždycky si uvědomuju, že to je spojený s tím, že jsem měla nějaký velký zápřah fyzický a že vlastně to tělo fakt potřebuje ten kreatin, jo, aby mi ho prostě, aby jsem se srovnala. Takže to je kreatinu. Ke karnitinu, spalovače je jedno téma, který tady probíráme téměř každý stream a já vždycky na to odpovídám stejně, že hele, za mě nejlepší spalovač je kafe. Jo, a znova to zopakuju. I ve všech ve většině vlastně těch různých, jako třeba já mám ten Fatal, nebo měla jsem Granát a jiný, tadyhle ty hodně silný třeba spalovače, tak stejně jsou všechny, téměř všechny na bázi kofeinu, že je tam prostě kofein nebo nějaký příměs, nějaký zelený čaje, pepř je tam většinou nebo nějaký chili papričky, aby to všechno podpořilo krevní oběh, aby se to tělo rozhýbalo, zahřálo a rozjel se prostě metabolismus nebo vůbec jako prostě ten krevní oběh, jo. Takže pokud zvládáš kafe, je to prostě nejpřírodnější spalovač tuků za mě, jo. A když si dáš před cvičením malý preso, jako nesmí to být jako rozpustný, jo, to je jako k ničemu, ale když si dáš prostě fakt preso, nebo teda turka, dalo by se říct, jo, teda, když někdo pije turka, tak ještě budíš, jo, ale když si dáš jako prostě malý preso bez mlíka, bez cukru, anebo klidně i tam trošku cukru teda třeba dát, aby to bylo ještě teda jako víc nastartovanější, tak to by jako šlo, ale zase je zbytečný do sebe cpát cukr. Takže když zvládneš prostě do sebe šotnout malinký preso piccolo nebo třeba i dvojitý, tak jako to se ti rozjede všechno na plný obrátky a nepotřebuješ k tomu žádný spalovač. Jo. Ale samozřejmě pokud nemáš ráda kafe nebo ho nemůžeš z nějakého důvodu pít, tak pak jsou tady ještě šetrnější věci. Ve formě třeba já doporučuji mačatý. Máte to i u mě na e-shopu. Teď ho mám teda zrovna vyprodaný, ale už se to řeší. Tak doporučuji maču. Protože to je takový prostě, je to zelený čaj, silný zelený čaj, ale zároveň je jako jemný prostě k tělu a zároveň detoxikuje díky té jeho přípravě, jak je lisovaný a tak podobně, tak je šetrný k tělu a zároveň detoxikuje, může trošku nakopnout, pomůže spalovat, je to takový jako mix dobrých látek na podporu vůbec těla a vůbec toho organismu, že pak třeba může fungovat i jako spalovač. A pokud by si chtěla něco, jakože vyloženě, že by si chtěla nějaký ten karnitin nebo něco, tak samozřejmě si můžeš koupit čistý karnitin. U mě zase třeba u mě v e-shopu mám e-shop hubnutizdančou.cz, pokud bys chtěla se podívat, nemusíš samozřejmě, ale když si dáš prostě nějaký čistý karnitin, kde nejsou žádný jiný složky, tak ten je určitě takový zase z těch, když to řeknu jako chemických spalovačů, tak je, nebo nějakých uměle vyrobených, ne chemických, uměle vyrobených spalovačů, tak je zase nejšetrnější, ptáš se na to, že je šetrný k tomu zdraví, jo, takže
a není to žádný, jako zase, není tam ten kofein, takže tam není, nemusí být taková, jako ta dráždivá látka, pro někoho kofein může být jako dráždivá látka a moc to třeba jako rychle nastupuje ten kofein, že jo, tak to pak třeba taky nedělá dobře, tak ten karnitin je takový pozvolný, prostě v klidu, většinou to ženský ani na sobě nevnímají, necítí, že vůbec si vzali nějaký spalovač, jenom se třeba pak víc zapotějí při cvičení, tak doporučuji pak jako čistý karnitin bez nějakého jakýhokoliv jiného další jako jiné zbytečné třeba látky, jo. Protože pak jsou různý kombinace, karnitin, synefrin, karnitin s tímhle, s támhle tím miliány vitaminů do toho nasypou, prostě všechno, co se najde, jo, ale když prostě chceš něco čistého, nejšetrnějšího, tak asi fakt jako ten karnitin, prostě čistý karnitin. A, ale říkám, pokud chceš něco přírodního, jemného, tak doporučuji mačatý. A když chceš něco jako silnějšího, tak prostě to kafe, za mě kafe. No a pak už jsou samozřejmě další a další spalovače, jako je třeba ten Fatal, který mám u mě, kde ten je nadupaný, jak jsem říkala, všema těma nakopávačema, aby to fakt fungovalo a to se člověk potí a může se i třeba fakt jako rozjede se to, že někomu se může zamotat hlava a tak, jo. Prostě tak to jsou pak ty silný spalovače. Jo, ale píše, že máš problém se žaludkem, nevím, jak to kafe by si zvládala, ale myslím si, že mačatý fakt by mohlo být v pohodě, jo. A určitě ten karnitin čistý taky by neměl úplně dráždit. Rozhodně to zkoušet po malých dávkách všechno, jo, jenom si třeba dát, když by to byl ten karnitin, většinou je nějakých 15 až 30 ml se užívá, tak si dáš třeba lžičku, aby si cítila, co ti to s tím žaludkem jako dělá, jo, aby si tím pokud by si šla do takového, tak bych možná neváhala se ani poradit se svým doktorem, který jako ví prostě přesně, co s tím jako máš. A jestli by to v dlouhodobém horizontu nemohlo něco s tím žaludkem víc, ještě jako by to jako rozdráždilo na jako víc, než by si přála, jo. Pokud by to byl nějaký vyloženě ten karnitin, protože už je to prostě, není to čistá jako přírodní věc, jo. Už je to něco, co se vyrobilo. Jo, takže, ale mačatý si myslím, že by mělo být v pohodě, jo. A když by si zvládla, tak to kafe. Ale to říkám, to nevím, jak s tím žaludkem bys, to musíš vědět ty, jak by ti to šlo. No, a kreatin určitě nebrat, prosím, jo, s tou ledvinou určitě ne. Tak. Sonička, jo, když jsi podle Danči, budeš mít parádní výsledky, jako mají všechny členky, podívej se k Danče do skupinky, tam má rozdílové fotky spousty úspěšných žen. Jo, děkuji Soničko za propagaci, je to tak, no. Jako ty proměny, to fakt jako mě úplně rozsekáváte, no, prostě to chodí furt a já na to vždycky koukám a já se tomu sama jako směju, jo, nebo směju, prostě vždycky jako ty kráso, ale podívej, ta je dobrá, jako prostě borec, že to dala, jako jo, není to jako, že ty jo, jsme dobrý, to jsme to jako dobře vymysleli, to tam vůbec jako nemám, ale prostě mám obdiv jako k vám, že vy to dáváte, protože vy to dáváte, že jo, já jako a víte, že pak jako není to jenom o tom cvičení samozřejmě, ale o nějakém nastavení se a o tom, že třeba děláte ty výzvy a krokujete, plníte navíc něco nad rámec prostě těch plánů a to všecko do sebe tak prostě hezky zapadá, nebo si právě díky tomu, že se rozhýbete, najdete něco, co vás ještě víc baví, takže prostě jedete si ještě něco svýho a to je prostě skvělý, že si dokážete vytáhnout ze všeho, co je pro vás fajn, jo. Takže to já jsem vždycky z těch proměn úplně vždycky říkám, tyjo, to není možný, je prostý. Mám vždycky radost, jako no. Tak Danielko, ahoj Danielko, jdu na tebe. Ahoj Dančo, když vynechám příklad 5 dní, protože jsem měla silnou menstruaci, mám začít opět odznova, myslím, celý plán. Určitě ne, Danielko, 5 dní není až tak dlouhá doba, můžeš normálně navázat a pokračovat. Pokud by to bylo třeba 14 dní, tak to už by bylo jako hodně znát a tam bych jako pak zvážila, jestli ono i záleží jako proč, jo. Když by to byl nějaký právě covid nebo něco, tak tam je ta rekonvalescence hrozně dlouhá a tam bych doporučila pak začít zase od začátku. Ale když by to bylo, já teď nechci, aby to vyznělo blbě, že jakože jenom kvůli menstruaci, nesnížu to, vím, že je to šílený, ale není to něco, co ti,
za těch 5 dní prostě bývá člověk zase normálně použitelný, tak to myslím, jo. Není to žádný, jako, že to by to mělo nějaký další následky, jo. Takže, že jo, moje migréna teďka prostě asi 6denní šílená, tak taky prostě už přemýšlím, že zítra už se taky začnu hejbat, jo. A bylo to prostě šílený, ale už nemám teď v tuhle chvíli žádný jako dýchací potíže nebo následky. Takže určitě nemusí začínat to dělat. Pokud bys chtěla, tak můžeš. Jestli tě to jako baví a chtěla bys, tak samozřejmě můžeš, ale není to nutný, můžeš navázat tam, kde jsi skončila. A když to je právě z nějaký delší přerušení, třeba těch 14 dní a víc, tak vždycky ženským doporučuju, aby si zacvičili ten poslední, nebo takhle, aby si pustili ten poslední den, co cvičili. A pomaličku si zkoušeli, jak jsou na tom. Jestli jako to zvládají, anebo jestli je to na hraně. Pokud je to na hraně, doporučuji se vrátit zpět. Pokud je to v pohodě, že si řeknou, jo, dobrý, tak já to jako dávám, tak můžou samozřejmě pokračovat. Jo? Takže není to zase, že bych vyloženě zakazovala, že pokračovat. Jo? To prostě zase musí být jako na každý z vás. Ale tadyhle z toho důvodu si myslím, že můžeš úplně v klidu jako pokračovat dál. Jo, ale můžeš se i vrátit, kdyby se ti chtělo, kdyby tě to tak bavilo, že by si se chtěla vrátit, jo. Sonička, jsme úžasné ženy, v této úžasné skupině se navzájem hodně moc podporujeme a doporučujeme, ano, určitě. Miruška, děvčata, já už znám dlouho Danušku a Soňu, a jsou nejlepší, které s námi to myslí dobře. Taky se těším na sodu, no jasně, soda, tam to rozbalíme, teď se těším na tetřevky, Miruško, a ještě zase obejmu a rozmačkám, a takže na tetřevý boudy a pak se uvidíme na sodě a možná, ne, už mi to tam asi nevyjde do Mozolova, ale budu mít určitě na jihu pak seminář s balónama, pojedu dolů, takže věřím, že dorazíš i na seminář na velkých míčích. Janička, mě hodně teď zajímá jídelníček, členství mám zatím zmrazeno, počítají se u tebe kalorie, váží se jídlo, všude čtu, že k hubnutí je důležité se projíst. Můj problém je asi v tom, že málo jím. U mě se nepočítají kalorie, nebo takhle, mám tam samozřejmě gramáže, ale jak jsem říkala i na začátku, je to hrozně jako všeobecně postavený a každá jste na tom jinak, jo. Že opravdu, jak jsem říkala, někdo mi jeden den mi jedna vynadá, že je tam jídla málo a ten stejný den mi druhá napíše, jestli jsem se nezbláznila, co všechno má sníst, jo. Takže tam prostě si člověk musí nějakým způsobem najít ten svůj střed, nějak si to vyladit podle toho, jak se zrovna jako hýbe. Doporučuji používat kalorické tabulky, to určitě znáš, jako takhle jako pro začátek, než se člověk nějakým způsobem zorientuje v tom vůbec, co obsahuje, co, jak, kolik má třeba kalorií, jako jenom aspoň jako v obrazně, nebo jak se to říká? No, to jedno, já se napiju, pardon. Přibližně, abyste měli prostě takový přehled. Ale zase nejsem zastáncem toho, že se člověk musí stresovat kaloriema a vážením prostě na gramy. To je za mě prostě úplná hloupost. Ale chápu, že to někdo potřebuje k životu. Já to tak prostě nemám a nikdy to nedoporučuju nikomu, protože prostě za mě, co já mám zkušenosti se svýma lidma, tak ty, co to takhle měli, tak prostě u toho nikdy nevydrželi, protože jsou v strašném stresu z toho, jo, že někde něco přestřelí, nebo že si to nebudou moc navážit, nebo že si to nebudou moc počítat a vlastně furt jim to šrotuje v hlavě a ten člověk se vůbec neuvolní. Jako jo. A když budeme v permanentní tenzi a v permanentním stresu, tak stejně hubnout nebudeme, i když tam budete mít na mikrogram přesně. Jako jo. Takže já nejsem zastáncem toho, aby se to počítalo nějak přesně, aby jsme se toho, ale chápu, že když někdo začíná, tak potřebujeme nějaký vodítko, něčeho se chytit, doporučuji ty kalorické tabulky a nějakým způsobem, že jo, jako začít prostě, píše, že spíš jako již málo, určitě to tak může jako být, že člověk jí málo, tam se to pak zase odvíjí od té fyzické aktivity, takže tam je to právě v těch kalorických tabulkách, se to krásně, jako kalorické tabulky CZ, tam to krásně uvidíš, jestli jdeš prostě pod nějaký svůj bazální metabolismus, nebo jestli naopak máš něčeho třeba víc, než by si měla mít a podobně. Jako jo, takže tam to můžeš jako vyzkoušet skrz tohleto, aby si věděla, jak na tom jsi. Problém, když člověk jako má pocit, že málo jí, já si ani nemyslím, že by to bylo v tom, že málo jí, ale třeba v jaký jako i kvalitě
ty potraviny jako jí a jaký potraviny. To si myslím, že je třeba mnohem důležitější, než jako vyloženě na té velikosti porce. Jo? Že je to o tom, že dobře, tak třeba nasnídám se, pak celý den nejím a večer prostě do toho, do sebe narvu toho hrozně moc a všechno možné, co najdu, a třeba i dost jako nevhodný jako věci. A pak už člověk nemá zase šanci to za tu noc jako spálit všechno, jo? Protože se spí, všechno se to ukládá. Jo? Takže je spíš jako lepší to pak jako rozhodit do celého dne průběžně, prostě dávat si menší porce, ale průběžně celý den furt tak jako něco si chroupat, když člověk má na to samozřejmě čas a má tu možnost, že jo, když jako člověk stojí někde jako 8 hodin u pásu, kde vás nepustí pomalu ani vyčůrat, tak to je jasný, že to je pak jako problém něco zobat, jo. Ale když ta možnost je, tak mít po ruce pořád prostě mističku s oříškama, mističku s nějakou zeleninou, ovoce prostě v tašce, a průběžně tak nějak jako ozve se hlad, dobrý, mám šanci teďka na oběd, nemám, tak si tady chroupnu něco, co mám zrovna po ruce. Jo, nemělo by to být o tom, že bychom měli fakt jako hladovět, jo, že bychom měli si říct prostě, no ty jo, kručí mi v břiše, no ale teď já na ten oběd až za 2 hodiny, tak já to vydržím. Ne, už v tu chvíli si chce něco dát, jo, protože pak si toho oběda dáte třeba zase zbytečně velký množství, než byste měli. Jo, takže už v tu chvíli je potřeba si tam něco prostě maličko, když to jde, tak si taky něco dát. No, já mám takhle vždycky baťůžek nadspaný jako záchranýma jako věcma. Mám tam většinou kokos jako plátky, mám tam právě ořechy a vždycky najdete mi baťohu jabko. Jo? To prostě jsou takový 3 věci, které tam jsou. A občas tam mám i nějakou třeba čokoládu, něco, když už by mi mělo být fakt jako ouvej a potřebovala bych cukry, abych sebou někde nesekla, jako když se mi něco sníží tlak nebo prostě něco, jo. Takže to tam jako někde mám taky. Jo. Ale jako může to být problém, že člověk jako samozřejmě málo jí, dost mi to píšou, nebo píšete i jako členky, kdy vlastně ve druhém plánu, myslím, že to bylo, že po druhém plánu se zastaví to hubnutí a že vlastně holky zjistily, že potřebují větší, jako víc toho jídla, než tam je. Vlastně v tom třetím plánu, než tam je. Takže si jako zvedli právě porce. A takže jako ani neměli úplně hlad, ale prostě si trošku to zvedli nebo si doplnili to nějakými takovými drobnostmi, když to řeknu, který ale tělu dají jako hodně. A hned se jim to jako zase rozeběhlo. Jo, takže je to strašně individuální. Jo. Vendulka, ahoj, zdravím všechny, my tě taky zdravíme, Vendulko. Sonička, měla jsem jít na operaci inkontinence v roce 20 a to jsem od Anče jen četla, hledala pomoc v prosinci, zaplatila členství, začala cvičit a hlavně chodit Nordic Walking a po 6 měsících si na operaci nemusela. Vidíš, to jsme ani nikdy neříkala, tyjo. No, tak to mám jako radost. Tak jo, jako prostě to cvičení samozřejmě může pomoct, moje cvičení. Ono i tím, že se zhubne, tak samozřejmě je to zase o něčem jiným, protože tam není ten právě nitrobřišní tlak není ještě větší díky té zátěži, která je tam okolo navíc, jo. Takže a plus, když se zpevní těmi cviky na ten hluboký stabilizační systém, který u mě najdete, nebo si zacvičíte třeba i nějaký na míči zdravotní cvičo moje a tak, tak to může pomoct. Není to, že bych vám teďka řekla, teď si se mnou zacvičíte a nebudete mít inkontinenci a budete v pohodě, tak to vám negarantuju v žádném případě, protože nemám na to speciálně zaměřené cvičení, ale může se stát, že i normální cvičení pomůže na takovýhle obtíže, samozřejmě, jo. Anetko, nemáš vůbec záč, tady děkuješ. Hele, já jsem takový tupon, že já už ani nevím, na co jsem ti odpovídala. Jo, to byly tady ty otázky, dobrý, tak jo, tak jsem ráda, že jsem odpověděla. Jak vám říkám, že já vypínám, jo, protože bych se z toho zbláznila, tak já odpovím, končím a vykouřím, no. Takže já jsem vždycky hrozná v tomhle tom. Tak, Janička, ještě tady, Soně, nemám zkušenosti s holemi, ale zní to lákavě, bydlím ve městě, chodím dlouhé procházky po ulicích, takže s holemi, nebo jsou hlavně do přírody,
Určitě můžeš, Sonička to tady píše, klidně se spojte holky přes Facebook, přes Messengera, Sonička ráda pomůže určitě s Nordikem, může se na jakýmkoliv povrchu, tady píše, určitě jsou na holé botičky, které se dávají do města, nebo na asfalt, nebo na nějaký tvrdý povrch a pak, když jdete do lesa, tak si sundáte botičko, máte tam ty bodce, které vám pomůžou zase v tom měkkém povrchu, takže není s tím problém, jo? Tak, ještě Janička tady. Ahojky, Dančo, chci se zeptat na můj dotaz v e-mailu, že nemám čas na cvičení a vaření každý den díky pracovní době do 5 do večera, jak pokračovat. Po měsíci a půl mě to přestane bavit a přeruším plán s cvičením a vařením a takto se stále vracím na začátek k prvnímu plánu. No. Přemýšlím, jak začít. Chápu, že je to náročný. Tak můžeš zkusit zatím jenom cvičit. Bez těch jídelníčků. Bažte si to, co jsi zvyklá, to, co normálně jíte, navař si na týden dopředu, třeba jak jsi zvyklá. A zkus jenom to cvičení. Jo, to bych doporučila. A vždycky to doporučuji všem, kdo začíná se mnou, které se mnou začínáte, abyste začali hlavně s tím cvičením. Spousta tréninkových plánů a skupinek, já nevím, tak to mají obráceně, že je pro ně důležitější jídelníček, já to mám obráceně, já tvrdím, že za mě je nejdůležitější ten pohyb. Takže zkus se teďka vyprdnout na jídelníčky, na vaření, prostě jeď si podle toho, co potřebuješ, jes si to, co jste zvyklí, aby si jako ulevila tomu tlaku, že prostě musíš zvládat obojí. Jo? A pokud tě to cvičení baví se mnou a přináší ti to nějaký aspoň trošku pocit radosti a nějakého jako uspokojení, třeba nějaký endorfíny a tak, tak můžeš samozřejmě pokračovat v tom cvičení a jenom cvič a uvidíš, co to s tebou za 3-4 měsíce udělá. Jo? A až kdyby se nic nedělo, jakože vůbec nic, tak pak by bylo teda nutné k tomu přidat ten jídelníček. Ale s tím, že nemusí být podle mě, jak jsem říkala úplně na začátku, když by si přetočila ten stream úplně na začátek, až skončí, tak tam jsem o tom povídala, že vlastně je za mě nejdůležitější je třeba zapracovat na večeřích, aby jsme vyhodili pečivo z večeře, aby jsme vyhodili přílohy a zaměřili se hlavně na zeleninu a bílkoviny. A zeleninu klidně v nějaký dušený formě, nemusí být syrová, samozřejmě může to být, anebo může to být obložený talíř, prostě s čímkoliv, co vás napadne. Jo. A zkusit to takhle. Jet jenom cvičení a zaměřit se třeba na ty večeře, ale třeba ani to ne. Aby si se prostě, říkám, zbavila toho stresu, toho tlaku, že to nestíháš obojí dohromady. A za mě je důležitější ten pohyb. Protože ten ti může i svým způsobem dodat energii, zpevní ti tělo a dokážeš se při cvičení cítit lépe, jako jenom, i když jenom cvičíš. Jo? A až kdyby si viděla, říkám, za 3-4 měsíce, že si vydržela cvičit a že se furt nic neděje, tak pak bych zkusila hnout i s tím jídelníčkem, ale pokud by si na to neměla samozřejmě energii, náladu, tak tudy prostě cesta nevede, tak si budeš muset najít nějakou jinou svoji cestu, jo, protože já nemám jako na to recept, jak to udělat, aby tě to bavilo, aby si na to měla víc času, to já jako nedokážu, to není v mých silách a chápu, že je to náročný, když takhle pracuješ určitě. Spousta, že jo, ženských má zase doma 3 děti a taky prostě nevědí, kde jim hlava stojí a berou to tak, že si u toho cvičení třeba odpočinou se mnou, protože se tam zavřou do nějaký místnosti a mají od všech klid a prostě teď je můj čas, já jsem tady s Dančou, tak pokud si to dokážeš hodit takhle, tak je to v pořádku. A tak, jak jsem říkala, i někde trošku vejš, tak když ti to cvičení nebaví a nebude tě to bavit, tak to nemá cenu hrotit. Fakt ne, a zkusit najít něco jiného, nějaký jiný program, nějaký jiný cvičení, začni se nějak jinak hýbat, něco, co ti udělá radost, protože to je strašně důležitý. Jakmile ti to nebude přinášet radost, nebudeš z toho mít dobrou náladu, nebudeš se třeba na to těšit, jako já netvrdím, že se musíš úplně těšit, jo, to ne, ale že si řekneš prostě, tak já se donutím a pak přijde ten dobrý pocit, jo, tak pak máš radost, že jsi se jako donutila.
ale tohle, co jestli tam není, tak to vůbec nemá cenu se mnou pokračovat. Jako, a nemyslím to nějak jako, že by to byla tvoje vina nebo něco, to vůbec, prostě to je na každým, každý to máme nějak, jako vy víte, kdo mě znáte, že já prostě takhle začínám už 10 let s jogou, jo, já si vždycky koupím program to a teď se nutím, každý den nebaví mě to, nudím se, prostě fakt nejde mi to, jo, a prostě a pak si říkám, a já se na to můžu vyprdnout, jo, takže fakt nevede tudy ta cesta. Jo, a pak si půjdu zatancovat tady Luna Dance a udělá mi to mnohem větší službu, než kde je taká yoga. Pro mě osobně. Jo? Takže existuje prostě spousta jiných cest, kterými se můžeš dát, ale je potřeba, aby si s tím byla v pohodě. Pokud se takhle budeš nutit, tak to nemá cenu. Je to i zbytečně jako vyhazování pak peněz pro tebe. Jo? Ale říkám, pokud tě to cvičení aspoň trošku baví, trošku naplňuje, vyprdni se na jídelníček, jes tak, jak jste teďka zvyklí, dělej si to tak, jak potřebuješ to jídlo a jenom se zkus donutit k tomu pohybu. Splnit třeba i krokovou výzvu a za měsíc, dva uvidíš, jak se budeš cítit. Jo. Tak. Ještě si to tady projedu. Vidím, že už tady asi není. Není tady žádný jiný dotaz, tak já to, holky, budu muset fakt ukončit dneska už. Přetahuju, ale ten můj prcek. Takže jestli někdo máte ještě nějaký akutní dotaz, tak rychle jsem s ním, protože musí jít na kutě. Já to budu se šoupat na nějakou dřívější hodinu, nebo to musím jim si nějak jinak. Protože jsem v ložnici, že on tady spí. Takže. Takže musím zachumlat, jinak ho ráno nevzbudím a bude zase čoromoro s dětičkama. Tak, zveřejnit mozolovskou sodu? Jo, určitě. Hele, já jsem fakt teďka po těch x dnech s tou migrénou, to bylo naprosto šílený a takže jsem vůbec byla úplně na noťasu, jenom tak, jak to šlo a dneska jsem doháněla všechny možný resty a myslela jsem, že se složím psychicky, kolik tam toho mám a takže dostanu se k tomu určitě zítra. Cvičit s Dančou je drogou, jo, to je vtipný, no, to jo. Tak snad ale jako pozitivní drogou. Jo, Luka je vyprodaná, jasně, tak jo. Carny Life, jasně, tak jo. Já ti toho ještě neřekla, na to máme 30 let. No to jo, hele, nevedeš si představit, to bude vtipný, až nám bude třeba nějakých, já nevím, jo. Tak máme mezi náma docela rozdíl, ale když si nás představím, ne, že ty třeba v 80 ještě budeme mozolovská soda, karneval, jo. S hůlkama, nezničitelná prostě dvojka, jako mozolovská soda po 30 letech, tyjo, to by bylo strašně vtipný, jako. Jsem si nás úplně, já mám strašně bujnou fantazii, já jsem si to hned představila. Večeře, tvaroh, vanička, je OK, jasně, klidě pídě, můžeš, když si do toho, dej si do toho, co ti chutná, někdo si tam strouhá okurku, dělá si to tak trošku na slano s nějakýma bylinkama, nebo si můžeš udělat tvarohový takhle, jakože právě bylinkový dip a namáčet si do toho třeba mrkev, nebo jo, že prostě tím jako místo lžičky máš prostě mrkev, papriku, prostě cokoliv, jo. A nebo můžeš i trošku na sladko, protože když si tam dáš třeba žičku medu z kořici, tak to jako ten večer určitě jako je v pohodě. Jako něco jiného, kdyby jsi tam vykydla kýbl nutely, jo, tak to asi ne. Ale určitě, když si tam dáš prostě jednu lžičku medu nebo nějakého sladidla třeba, co máš ráda, a z kořici, tak taky fajn z kořice třeba, že ho podporuje taky hezký metabolismus, takže můžeš klidně i k večeři. A říkám, anebo si to udělat na slano, dát si do toho nějaký koření, jakýkoliv, třeba zrovna teďka nedávno jsme zveřejňovali kurkumu, můžeš sem dát kurkumu, a nějaký bylinky a namáčet si do toho prostě zeleninu, cokoliv tě napadne. Jo, je to dobré. Miruška si představila mozolovskou sodu po 30 letech, viď? Já taky úplně nás tam fakt vidím, jako no, takový ty babičky, krabičky, ty voda úplně z kostřičky. No, tak, Zuzanka, ahoj, čau. A já už se loučím, Zuzanko, já už fakt odcházím, protože potřebuji zahnat toho svýho ďáblika do pelíšku. Takže vám všem taky děkuju za pozornost
A určitě mozolovská soda, klidně koukněte, jestli chcete s náma na pobyt se Soničkou a se mnou, který fakt stojí za to. A přesto, že jsme byli nazvaný už sektou a ty vado, jak nám to tam ještě říkali na Facebooku, že nejsme normální prostě, že jsme úplně psychopatky a nevím co všechno růžový, prostě blázni a tak, tak prostě jo, tak vítám vás v mé sektě a přijďte se zasektit na Mozolov, protože větší srandu jste nezažili, jako fakt. Přísám, opravdu. A bude v květnu a pak v září nebo v říjnu. Já tam ještě nevím totiž termín, Soničko. Já to furt nevím. Čekám na propozice k dalšímu ročníku Luna Dance, takže to se musím podívat. A ještě tady hodím odkaz na mozolovskou sodu, když už o ní tady mluvím. Protože píše, že už je půlka vyprodaná, protože holky, co byly, tak půlka holek jede znova, jo, představte si to, tak skvělý to bylo. A některý už jedou po třetí, viď, Miluško? Takže tady já vám tam hodím zase webovky, aby se když tak mohli přihlásit, jo? No, na mozolovskou sodu. Je to prodloužený víkend se mnou, se Soničkou, cvičí se, chodí se, blbne se, zpívá se, tancuje se, noční bojovka a prostě strašně moc jako legraci si užijete a nezastavíte se celý 4 dny a budete mít na co vzpomínat, takže doporučuji. No, tak jo. A jdu, holky, jdu odcházet. Ráda bych tady s váma byla, ale uvidíme se někdy za týden, ani nevím, kdy to mám termín, ale někdy za týden určitě. A děkuji vám za pozornost a mějte se prý. A tak jo, a.